Ve středu 26. února žáci a vyučující čtvrté třídy otevřeli dveře školy a pozvali spolužáky, rodiče i přátele na malé posezení. Žáci využili zázemí zrekonstruované školní kuchyňky a sestavili malé menu, které sami připravili a posléze i servírovali. Nabídka směřovala zejména na odvážné průzkumníky. U Rafanova jídla buclíkové matrace, plížákova slizu či dokonce výluhu z temnonoše hosté lehce riskovali, co si vlastně objednávají. O to větším překvapením bylo, jakou měl tento malý vtípek odezvu. Čtvrťáci děkují za návštěvu nejen spolužákům a rodičům, ale i kamarádům z Centra denních služeb Motýl, Fokusu Vysočina, Základní školy Reslova a Smetanova, Základní školy speciální ze Skuče a dalším. Tento zájem obsluhující velmi potěšil a zároveň i prověřil jejich schopnosti. Všem návštěvníkům patří dík za pozitivní a tolerantní přístup. Nakonec si vás žáci i pedagogové dovolují pozvat i na další akce, které osazenstvo na Poličské na jaře ještě nabídne.